Hey guys, vítám vás u nového videa, dneska tady máme takový kratší. Dneska jsme tady postavili ten nejvysněný pokoj. Ukážu vám nějaký secret tady v tom novém updateu. To teda najdu ty věci, kde jsou. Tady, možná. Tady nejsou. Místo toho laseru a čiky. Takže máme trošku prohozený, ale to nevadí. Jdeme teďka. První by měl být tady s touhle lampou. Tak jdeme na to. Vstupujeme do otravného válce. Otevření krytu paže, tak jo. Já to tak jsem řekl, je nutné, abyste napodobil vzor správně. Tak jo, jdeme napodobit. A poslední je tady tam. Za prvý, takže jo, můžete zvedat tady basketbalový koš. A tady to na volejbal. Pak lampa může mít víc barev. Ještě dělejte tu lampu. Si tady ještě vezmu jednu a rovnou to tady do toho pak vaječku. A mohl bych dát do pokoje ten háček, že jo? Takhle. Takže, první secret je tady takhle, když otevřete, tak tady mám takovou madračku, 3 činky, velkou činku, tady je menší. To stejný tady vedle, tady máte 3 nový skateboardy a tady máte skateboard s tím. Takže to je jeden secret. Tohle je teda konec videa. Já bych ještě tady vlastně jeden secret, ještě jeden. Vidíte tady toto, když to zmáčknete, tady máte houpačku. Když to na to zasadíte. Takže tak. To je konec našeho videjka a čau.